ve střelnici jsem byl asi před více než 30 lety, kdy jsme připravovali natáčení Majora Zemana, abych se zacvičil ve střelbě, protože mě čekaly střelby při natáčení. Takže tady jsem držel v ruce skutečnou pistoli ostrou, ale nebyla to první, kterou jsem měl v ruce, protože při natáčení filmu Atentát jsem držel v ruce Stengun a týden jsme v ateliéru byli ohlušení střelbou, protože vystrčíme kameramany, pojďme sem. Budete mít na ten svůj terč prsmi moc poušť. Tak, oběma rukama chytit. Tak, natáhnout ruce, hodně natáhnout. Já vám to dám. Zabrat.